Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Interview F. Pořad, ve kterém uvidíte rozhovory se zajímavými hosty ze širokého spektra umělců, sportovců, ale i hrdinů šedního dne i dnů minulých. Interview F. To je to, co chcete vidět. Finanční analytička, zastupitelka Plzeňského kraje a nově zvolená poslankyně parlamentu České republiky. Marie Pošerová, je hostem interview F. Vítejte. Dobrý den. Vy momentálně pracujete jako finanční analytička a účetní v jedné soukromé firmě a zároveň jste od loňského roku krajskou zastupitelkou. Jak jste se k politice dostala a jakou jste měla motivaci vůbec do ní vstoupit? Tak já musím především říct, že se o politiku zajímám zhruba až tak kolem 15 let a samozřejmě, kdo mi tam právě zaujal, tak to byl pan Tomio Okamura, předseda vlastně nejdřív parlamentní strany Úsvit a nyní uh, vlastně hnutí SPD. A jaká byla ta motivace? Chtěla jste něco změnit? Motivace, přesně tak. Chtěla jsem, aby vlastně náš stát byl takový konzervativní, mm -hmm. ta prorodinná politika, říci i suverenitu vlastně České republiky, kterou prosazoval. Takže právě proto jste se na politickou dráhu vydala v barvách SPD? Ano, přesně tak. A nelíbil se mi hlavně pak vstup do Evropské unie. Vy nevidíte pozitiva v Evropské unii? Myslím si, že ty negativa teď momentálně převládají. Dobře. Vy jste se v květnu 2021 vyjadřovala v měsíčníku plzeňského kraje ke školství. A na otázku, zda je podle vás uspokojivý zájem o studium na středních školách v plzeňském kraji, jste odpověděla takto, cituji. Menší zájem je o průmyslovky. Některé školy dokonce upouštějí od přijímacích zkoušek. Myslím si, že plzeňský kraj by se měl zaměřit právě na propagaci maturitních technických oborů. Myslíte si, že úroveň středních odborných škol je dostatečná? Tak já musím říct, a myslím si, že myslí si to i více lidí, a je to i vidět, že ta úroveň čím dál tím víc klesá. Možná, že bychom se měli zaměřit na to, aby jsme nemuseli mít víc vzdělanější obyvatelstvo, ale aby vlastně ty žáci a studenti prostě něco opravdu uměli. A Byli tedy a uměli uplatni to dělat. uplatnitelnější potom aby do toho reálného života? Přesně tak, jo, protože když se podíváte do budoucna, tak vývoj České republiky, aby byl dobrý, tak musí se zaměřit na stavební obory, technické obory, medicínu. To jsou takový top prostě obory, které přinesou v České republice ty hodnoty. Z úrovní středních odborných škol se také často skloňuje zrušení víceletých gymnází. Kdyby se v budoucí poslanecké sněmovně hlasovalo o tom, aby se všechny děti bez ohledu na talent a nebo schopnosti vzdělávaly společně až do konce povinné školní docházky, tedy do 15 let, hlasovala byste pro zrušení víceletých gymnází? nehlasovala, já bych je nechala tak, jak to je prostě v současnosti. Myslím si, že ty děti mají víc času se rozmyslet, co by chtěli studovat, každopádně, každý musí vlastně vědět o tom, jestli na to má opravdu, hlavně mají ten čas prostě rozmyslet si ten konkrétní obor. Hmm. Co považujete za váš největší úspěch ve vaší dosavadní politické kariéře? Tak určitě tedy tím, že jsem se dostala do poslanecké sněmovny a mohu reprezentovat naše město Klatovy a náš plzeňský kraj. Podporuje vás, váš manžel, rodina? Nevadí jim, že trávíte čas na stranických schůzích nebo na zasedání krajského zastupitelstva? Tak musím říct, že tedy podporu v rodině mám, ale samozřejmě prostě od manžela občas slýchávám, že prostě jdu pryč, něco vyřizuju, ale myslím si, že statečně se stará o děti, takže... V už jsme u té rodiny, oslavovali jste nějak doma s manželem a se syny va vaši první úspěšnou kandidaturu do poslanecké sněmovny. Teklo šampaňské proudem. No, tak já musím říct, že první den vlastně to byla sobotu, to jsme byli na volebním štábu v Praze, to jsem mm -hmm. tam řídila. Uh, musím říct, že neděli jsem celou prospala, protože jsem opravdu byla unavená z té kampaně, protože jsme ji dělali vlastně intenzivně už od února a najeli jsme vlastně po krajských volbách okamžitě a s, řeknu, sklenička byla až pondělí tedy. <laughs> Jaká byla atmosféra ve volebním štábu? Praze. Příjemná, samozřejmě očekávali jsme o něco lepší výsledek, ale musíme si říct, že vlastně je to poprvé, co šly nějaké další vlastenecké strany, mm -hmm. ať už můžu jmenovat Trikoloru, Volný blok, možná i část přísahy, že nám vzali nějaký ty procenta. Takže mohli, říkám, mohli jsme mít zhruba o 5-6% prostě s přehledem víc. A bohužel tyhle ty procenta vlastně připadly teďko nově koalicím nebo vlastně vládním stranám. A lze letošní volby brát jako prohru? české levice a vlasteneckých stran, jak vy říkáte? Já si myslím, že ne. Propadlo. Já si myslím, že ne, ale uh, musíme si říct, kolik vlastně vlasteneckých hlasů tam bylo. Takže já si myslím, že tam veliký potenciál je a samozřejmě možná, že budeme třeba uvažovat o nějaký jiný možnosti, uh, a aby se prostě ty hlasy netříštily. Aby jsme všichni prostě opravdu tahli za jeden pro vás a ty výsledky mohly být za čtyři roky mnohem, mnohem lepší. Samozřejmě problémy tak z médií, protože nás dehonestují. Takže kdyby média prostě proti nám tolik nešly, tak by to bylo taky o hodně lepší. Vy říkáte, já jsem ten pojem použil, jak to řekla, vlastenecké strany. Vy si myslíte, že ostatní strany nejsou dostatečně vlastenecké? Uh, myslím si, že nejsou, protože když se podívám, tak uh, oni vlastně dávají přednost Evropské unii. Jo, před zájmy České republiky. Mm -hmm. Tady se sice říká, že je to v zájmu České republiky, ale přece nemůžeme naše pravomoce, naši suverenitu předávat přece někomu jinému. Jo, teď, se, když se podívám třeba do Polska, tak tam teď e, jejich ústavní soud rozhodl, že zákony e, Polska jsou nadřazený zákonů Evropské unie. A já si myslím, že Český stát by je měl podpořit a tak to by to mělo být. S jakým cílem jdete do poslanecké sněmovny a co se budete snažit změnit? Tak já bych jsem se chtěla převážně věnovat zemědělství. A já už jsem to několikrát řekla, že bych chtěla vytvořit zákon na ochranu orní půdy, zemědělský orní půdy, aby se na nich nestavily montovny a další velké haly? Mm -hmm. Takže pravděpodobně uh, vaše pole působností bude zemědělství, zeměděl... výbor pro zemědělství. Přesně tak, mám k tomu velice blízko. Uh, pojďme občanům tedy přiblížit, jak takový život v poslankyně vypadá. Uh, už jste to nějakým způsobem sledovala a zajímala jste se o tom, jak to v poslanecké sněmovně funguje? Budete mít čas i vracet se zpátky sem do regionu, do vašeho volebního obvodu? Tak, musím říct, že já se tak nějak stále seznamuji. Uh... Byla jsem tam teď v úterý vlastně na klubu, kde nám byly řečeny nějaké informace. Samozřejmě, bavili jsme se i o výborech, o který bychom měli vlastně zájem, čemu bychom se chtěli věnovat. Každopádně ještě veškeré detaily neznám. Mám informaci, že jeden den v týdnu by měl být poslanec vlastně v kraji, kde by měl pomáhat. Ostatní dny trávit v poslanecké sněmovně a jeden týden, myslím, měsíci, že by byla příprava prostě na nastudování nějakých novel zákonů. Zeptám se vás, tykáte si s Tomě Mokamurou? Ne, my si vykáme. Si vykáte. <laughs> Když zrovna nebojujete za naše lepší zítřky, děláte ve volném čase také nějaký koníček? Tak já musím říct, že mým koníčkem je samozřejmě zahrada, rodina a když je léto, tak houbaření. Mm -hmm. Co očekáváte od nové kapitoly vašeho života? Tak určitě nové zkušenosti, i vlastně informace, jakým způsobem právě funguje ta poslanecká sněmovna, jak je to se zákonama, s novelama. Prostě jak se to dá prosadit, protože třeba mám informaci, že když třeba naše poslankyně Šafránková ohledně zákona o hmotné nouzi připravovala zákon v roce 2019, tak se dostal vlastně až do třetího čtení, až v roce 2021, takže to je prostě strašně pomalý vytvořit nějaký změny. Jo? Takže to bych jako, jsem se chtěla prostě podívat, jak to funguje. Ano. To byly odpovědi Marie Pošarové. Já vám děkuji, že jste byla hostem Interview F, a třeba někdy o tom, co se děje v poslanecké sněmovně, si popovídáme opět u nás Interview F. Díky. Taky děkuji a všem posluchačům. Chcete vidět více? To bude, to bude... Zprávy od Plzně jihu až po Šum. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a to všechno.